Tak ahoj, zdraví vás Jarax. Dneska jsem vytáhl svůj nový setup na točení videí. Je to GoPro 13 a DJI Mic 2 mikrofon. To GoPro je úplně fantastický, jsem z něj úplně nadšený, obrovský pokrok. No a chtěl bych vám tady ukázat jednu sedmičku, něco vám k ní říct a pak navážeme dalším videem. Takže tohle si teď dovezl zákazník, je to 745 individuál v barvě, tuším, že to je Malachit Green, je to flaškovice zelená. No a děláme si takovou typovačku, to nádherný individuál, nemá to dokonalou výbavu, jakoby nemá to prostě úplně všechno, co by sedmička mohla mít, ale má to většinu toho, co člověk prostě potřebuje. Má to komfortní sedačky, adaptivní podvozek, Logic 7, celokožený interiér, má to kožený prostě tapecí runky, palubní desku, jako je to nájezd 270 000 km, je to servisovaný auto z Německa, respektive z Itálie, protože ten Němec se tam přestěhoval a auto prodal, registrovaný to bylo normálně v Německu. Tak, krásná, čistá, nezničená sedmička, Logic 7, navigace, televize, hydrokufr, skivák, softclosey samozřejmě, elektrické roletky na zadních oknech, 20 individuální kola, adaptivní světla do zatáček, jsou k tomu 18 kola na nových pneumatikách a dokonce zákazník tohle auto dostal s plnou nádrží benzínu, to se jako nevidí. Obvykle už bych řekl, že je taková tradice prodávat auto s rezervou. No a má to krásně suchý motor, není to prostě pochcaný od oleje a i ty rozvody jsou nádherný. On říkal, že měnil olej je to Malachit Green po 10 000 a prostě tady žádný karbon, nic, ten řetěz, i to uložení vačky je všechno fakt jako nádherný, jo. Takže jako je to pěkný auto, fakt. Ještě jsme nedělali prohlídku, to teprve všechno bude, ale to auto je pěkný, funguje, přijelo bez problémů z Itálie za 9,9 litrů spotřeba a to bylo nad rychlostníma limitama. No a ještě se vás teda zeptám, nějaký youtuber říkal, že ty videa ode mě jsou neosobní, že na nich nejsem. Ano, já jsem točil spíš auta, protože si myslím, že na mě nikdo nic zajímavého neuvidí, na rozdíl od těch nádherných interiérů tady těch aut. Tohle je prostě za mě ta kombinace toho gold brownu s tím papel rubínem a s tou alcantarovou stropnicí je více než nádherná. A teďka vás poprosím, do komentářů napište za prvé, kolik si myslíte, že to auto zákazníka stálo, tak jak je. A za druhé, teď upozorňuji, že to auto není na prodej, ale kolik byste byli ochotní za takovou sedmičku dát. Jestli prostě řeknete, to je prostě 20 let starý auto, to je jaká 2003, 4. A jestli byste prostě řekli ne, za to já bych dal maximálně 20 000 korun, anebo prostě vy řeknete, to je nádherný individuál, za to bych dal i 500 000. Tak mě schválně jako zajímá, když by se tohle auto někde jako objevilo, za kolik byste byli ochotní ho koupit a kolik si myslíte, že to auto stálo. Upozorňuji, že ten stav je opravdu pěkný. Pak vám toho natočím víc, pokud budete mít zájem, a i klidně nějaký videa z prohlídky a tak dále. Řekněte, co vás zajímá a videa budou.